bratři, nazdar! Vážené dámy a pánové, vážení hosté, vojáci, dovolte mi, abych vás jménem velitele posádky Vyškov a velitele velitelství výcviku Vojenské akademie ve Vyškově přivítala při příležitosti dnešního slavnostního aktu vojenské přísahy rekrutů velitelství výcviku Vojenské akademie ve Vyškově. Je mi velkou ctí, že mohu mezi námi přivítat náměstka ministra obrany pro ekonomiku inženýra Tomáše Pertku, prvního zástupce náčelníka generálního štábu armády České republiky generálmajora Josefa Prokše, velitele společných sil generálmajora Hinka Blažka, prvního velitele Vojenské akademie ve Vyškově generálmajora záloze Vladimíra Sovu, vážený pane náměstku, vážený pane generále, páni generálové, pane senátore, páni poslanci, vážení hosté, dámy a pánové, vojáci. Dovolte mi, abych vás všechny přivítal při příležitosti konání vojenské přísahy rekrutů velitelství výcviku Vojenské akademie ve Vyškově. Budu vojákem statečným a ukázněným a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně a připravovat se k obraně České republiky a bránit ji proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísahám! K vykonání slavnosti vojenské přísahy vám blahopřeji. Sloužíme vlasti! Vážené dámy, vážení pánové, vojáci, dovolte mi, abych vás u příležitosti dnešní významné události pozdravil. Současně mi dovolte, abych tlumočil srdečný pozdrav pana ministra obrany Martina Barta